62. minuta a na tohle byl Aleš Hruška, který se před několika vteřinami nebo několika minutami prezentoval velmi krásným zákrokem, ale na tohle byl opravdu krátký. Veliče Šumulikovský dokázal na vzdálenější tyč poslat naprosto přesnou střelu a jako správný kapitán posílá své borce do vedení. Ať se natahoval, jak se chtěl natahovat, tak na tohle byl Aleš Hruška.